studenty vojenské vysoké školy. Nestrpím v družstvu někoho, kdo nebude od začátku šlapat naplno. Teď čeká skutečný život. Musíme pro vyprošťovat. A nechceš mi říct kam? To bych taky rád věděl. No, tak teda nudy se tady rozhodně bát nemusí. Náročná práce v armádě. Zapněte si ten knoflík. Provedu. A problémy s láskou. Jestli tu holku necháš, tak seš u mě trouba. Asi žádli. To je hloupice. V československém seriálu Velitel. Ve středu ve 20:20 na JoyFamily.